Hare Krishna, tady Jagannath Krishna. Vítejte u nového videa. Dneska si řekneme něco o tom, proč a jak začít zpívat Mahamantru Hare Krishna. Někteří z vás jistě zpíváte klidně už pár let, někteří nikoliv. Ale to nemění nic na tom faktu, že dnešní video je určené pro každého. Zpívání Mahamantry Hare Krishna je totiž to nejlepší, co v dnešní zkažené době, Kali Yuze, můžeme dělat. Protože neexistuje lepší proces, který by nám pomohl dosáhnout toho nejvyššího cíle, a to lásky ke Krišnovi. Ale pokud máme hmotné touhy, tak i ty nám můžou být splněny díky zpívání Hare Krishna Mahamantry, za předpokladu, že nebudou ty touhy hříšné. V Bhagavad Gítě máme řečeno, že ať trpíme, chceme bohatství, nebo jsme jen zvědaví, a nebo jen hledáme poznání absolutní pravdy, tak zpívání Mahamantry Hare Krishna nám pomůže tohoto cíle nejjednodušeji dosáhnout. Zároveň tady máme ještě někoho dalšího, a to je čistý oddaný, který netouží po ničem jiném, než potom, aby potěšil nejvyšší osobnost božství, Pána Krišnu. Co si budeme povídat, na velkou většinu z nás se to nevztahuje. My se nacházíme ve stavu, kdy toužíme jen uspokojovat své smysly. Ale to nevadí. Každý z nás totiž může zpívat Mahamantru Hare Krishna. Ale nejdřív, pokud se vám moje videa líbí, tak budu velmi rád, jak mě podpoříte. A dole pod videem kliknete na tlačítko odběr, abyste nezmeškali moje následující videa. A teď už začneme. Hare Krishna. Co je Mahamantra Hare Krishna? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Těchto 16 slov dohromady tvoří transcendentální vibraci, neboli Mahamantru Hare Krishna. Slovo Mahamantra se rozděluje na dvě slova. Maha znamená velký a mantra znamená zpěv. Společně to znamená velký zpěv. V samotné Mahamantře máme potom dohromady 3 slova. Hare, Krishna a Rama. Slovo Hare znamená vnitřní energie nejvyšší osobnosti božství, konkrétně jeho věčná choť a nejmilovanější oddaná, Šrímati Radharani. Pokud chceme získat milost Pána Krišny, musíme nejdříve získat milost jeho oddaných. Proto nejdříve se v této Mahamantře oslovuje vnitřní energie Pána. Slovo Krišna poukazuje na samotnou nejvyšší osobnost božství, na Pána Krišnu. Znamená to také všepřitažlivý a nejkrásnější. A Ráma je další jméno Pána Krišny a znamená to zdroj veškeré radosti. Na jiných místech můžeme také nalézt, že to znamená ten, který přináší radost Šrímati Radharani. Nejvyšší osobnost božství, Pán Krišna, je věčný, plný poznání a blaženosti. On sám, jeho tělo, jeho mysl a tak dále se od sebe nijak neliší. Je absolutní a úplný sám v sobě. A Mahamantra Hare Krishna je on sám samotný, projevený pomocí transcendentální vibrace. To znamená, že zpíváním Mahamantry Hare Krishna se sdružujeme se samotným nejvyšším Pánem Krišnou. A když jsme ve styku s nejvyšším Pánem Krišnou, tak se očišťujeme od hmotného podmínění. Hlavním účelem zpívání Mahamantry Hare Krishna je obnovit naše transcendentální vědomí. My, živé bytosti, které se nacházíme v tomto hmotném světě, jsme už od nepaměti neustále ve styku s hmotnou přírodou a díky tomu se nacházíme v iluzi, neboli v máji. To znamená to, co není. Tato iluze nám způsobuje, že se snažíme být pány hmotné přírody a chceme jí vládnout. Díky ní také nevíme, kdo ve skutečnosti jsme, proč jsme tady v tomto hmotném světě, proč trpíme a tak dále. Zpívání Mahamantry Hare Krishna je ten nejjednodušší a nejlepší proces, jak toto hmotné znečištění odstranit a obnovit naše původní vědomí, vědomí Krišny. Proč zpívat Mahamantru Hare Krishna? Důvodu, proč zpívat Mahamantru Hare Krishna, je nekonečně mnoho, protože, jak už jsem zmínil výše, je to ten nejjednodušší a nejlepší proces, jak odstranit hmotné podmínění a obnovit naše původní vědomí, vědomí Krišny, a navázat znovu svůj zapomenutý vztah s Pánem Krišnou.
To je hlavní účel zpívání Mahamantry Hare Krishna. Zároveň, ale pokud toužíme po hmotných věcech, tak zpívání Mahamantry Hare Krishna můžeme i tohoto cíle dosáhnout. Není to sice ten nejvznešenější cíl, protože hmotné věci nám zůstanou jen v tomto životě a do dalšího si je nemůžeme vzít. Ale to nemění nic na tom faktu, že metoda zpívání Mahamantry Hare Krishna je přesto nejúčinnější. Proto, když chceme bohatství, tak zpívejme Mahamantru Hare Krishna. Ona se neliší nijak od samotného pána Krišny a pán Krišna vlastní úplné bohatství. Když zpíváme Mahamantru Hare Krishna, tak tím pána Krišnu můžeme potěšit. A pokud je potěšený a spokojený s námi, tak nemá žádný problém nám dát i bohatství celého vesmíru. Vše je pro něj možné, protože on je nejvyšší osobnost božství. To samé se vztahuje třeba na hmotnou lásku. Pán Krišna se také nachází v srdci každé živé bytosti, v podobě nadduše. A pokud ho uspokojíme zpíváním Mahamantry Hare Krishna, tak nám může poslat do našeho života přesně tu osobu, která nám splní naše hmotné touhy. Jednoduše řečeno, ať toužíme po čemkoliv, možném i nemožném, tak zpíváním Mahamantry Hare Krishna toho můžeme velmi jednoduše dosáhnout. Protože, co si budeme povídat, každý z nás může zpívat a není to nijak náročné. Na druhou stranu, jakýkoliv jiný proces je velmi náročný. Třeba, pokud chceme získat bohatství, tak musíme pracovat až neuvěřitelně moc. A to nemluvíme o tom, jak musíme pracovat, abychom si to bohatství udrželi. Proto nejjednodušší je zpívat Mahamantru Hare Krishna. To zvládne každý. Je třeba vědět, že i když máme takové hmotné podmínění a netoužíme po vědomí Krišny, ale po uspokojování smyslů, tak to nevadí. Zpívání Mahamantry Hare Krishna nás postupně od toho očistí a my naprosto přirozeně budeme postupně toužit po vědomí Krišny. Tak jako když hladovému člověku dáme jídlo a on postupně, jak jí, tak je nasycený až do doby, kdy už nemá hlad a nechce dále jíst. Přesně takhle se postupně očistíme při zpívání Mahamantry Hare Krishna a přirozeně nebudeme tolik toužit uspokojovat své smysly, ale místo toho se budeme více chtít zaměstnat ve vědomí Krišny a potěšit pána Krišnu. Vědomí Krišny a služba Krišnovi nám totiž přinese mnohonásobně mnohem větší štěstí a spokojenost než jakákoliv hmotná činnost. Proto nakonec zpívání Mahamantry Hare Krishna nám přinese vše, po čem toužíme a ještě mnohem více, než si dokážeme představit. A díky tomu, že je to tak jednoduché, tak proč to neskusit? Pravidla, která se vztahují ke zpívání Mahamantry Hare Krishna. Jak už jsem zmínil dříve, Mahamantru Hare Krishna může zpívat úplně každý, ať je to muž, žena, dítě, je starý nebo mladý, na tom nezáleží. Každý může zpívat. Nevztahují se na ní totiž žádná zvlášť náročná pravidla. Ale pokud chceme zpívat jiné mantry, tak je to velmi náročné. Tyto mantry můžou zpívat jen kvalifikovaní bráhmanové v kvalitě dobra. Musí je vyslovovat přesně s určitým přízvukem, některé jen v určitých časech. Je tam mnoho pravidel a regulací, jak zpívat tyto mantry. A v našem stavu to není možné, abychom splnili tyto podmínky. Ale u Mahamantry Hare Krishna to je jiné. Díky milosti pána Chaitanya Mahaprabhua, který je samotný pán Krišna, nejvyšší osobnost božství v podobě nálady oddaného, tak může Mahamantru Hare Krishna zpívat úplně každý bez rozdílu. Nezáleží na tom, v jakém jsme postavení, kde se zrovna nacházíme, či jsme nečistí nebo čistí, ať je den nebo noc. Zpíváme ji nahlas nebo potichu. Na ničem z toho nezáleží. Zároveň ale tady máme 10 přestupků, kterým je potřeba se vyhnout. Pokud to neuděláme, tak nebudeme moci zpívat Mahamantru Hare Krishna. Mahamantra Hare Krishna je samotný pán Krišna, nejvyšší osobnost božství. Zpíváním Mahamantry Hare Krishna s ním přicházíme do styku. Ale pokud budeme dělat nějaké z těchto 10 přestupků, tak pán Krišna s námi nebude spokojený
a nedovolí nám, abychom mohli zpívat Mahamantru Hare Krishna. Proto je třeba se vyhnout těmto 10 následujícím přestupkům. První. Pomlouvat oddané, kteří odevzdali své životy rozšiřování svatého jména Pána. Druhý. Považovat jména polobohů, jako je pán Šiva nebo pán Brahma, za rovnocenná nebo nezávislá na jméně pána Višnua, Krišny. Třetí. Neposlouchat pokyny duchovního mistra. Čtvrtý. Pomlouvat védská písma nebo písma v souladu s védskou literaturou. Pátý. Považovat slávu zpívání Hare Krishna za výplod představivosti. Šestý. Vytvářet výklady o svatém jménu Pána. Sedmý. Hřešit na síle svatého jména Pána. Osmý. Považovat zpívání Hare Krishna za jeden z běžných védských obřadů, jako jsou plodnostné činnosti Karma Kanda. Devátý. Poučovat o slávě svatého jména člověka bez víry. Desátý. Nemít úplnou víru ve zpívání svatých jmen a udržovat hmotné svazky i přesto, že jsme porozuměli tolika pokynům o těchto záležitostech. To je 10 přestupků proti zpívání Mahamantry Hare Krishna. Pokud se jim vyhneme, tak Mahamantra Hare Krishna může dovést náš život k dokonalosti. Jak začít zpívat Mahamantru Hare Krishna a druhy zpívání? Máme 3 způsoby zpívání Mahamantry Hare Krishna a nejlepší je zavést každý do svého života. Máme tady džapu, kirtan a harinám. Džapa je osobní zpívání Mahamantry Hare Krishna, kdy v podstatě odříkáváme poohlasem svých předepsaných počet kol na růženci. Kirtan je společné zpívání nahlas s ostatními oddanými nebo osobami doma nebo v chrámu za doprovodu hudebních nástrojů. A harinám je společné zpívání nahlas za doprovodu nástrojů s ostatními venku, za pochodu nebo na místě, kdy prokazujeme tímto způsobem milost jiným podmíněným živým bytostem a šíříme svatá jména Pána Krišny. Z těchto 3 je nejdůležitější džapa. Pokud chceme zpívat Mahamantru Hare Krishna tak, aby měla účinek a přinesla nám vytoužený výsledek, je třeba ji pravidelně zpívat každý den, a to předepsaný počet kol. V dnešní době v ISKCONu máme základ zpívat minimálně 16 kol Mahamantry Hare Krishna. Jedno kolo je 108krát vyslovení Mahamantry Hare Krishna. To znamená 16 krát 108. To v průměru trvá tak 2 hodiny. Tohle je džapa pitlík a v něm se nachází růženec, který má dohromady 109 korálků. 108 korálků slouží k počítání k tomu, kolik máme odspíváno Mahamantry Hare Krishna. A tady tento 109. slouží k tomu, aby jsme věděli, že jsme odspívali jedno kolo Mahamantry Hare Krishna. Když zebereme a jdeme postupně právě k tomu, tak tady se zebereme, otočíme se a pokračujeme nazpatek. Nikdy tady ten korálek nepřekračujeme. A zpíváme tímto způsobem. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Pokud nemáme džapa pitlík a růženec, tak můžeme použít třeba takovýhle kliker. A nebo si můžeme stáhnout nějaké počítadlo na telefonu. Důležité je si počítat, kolik jsme odspívali, abychom věděli, kolik máme. Ale samozřejmě nejlepší je, když máme džapa pitlík a růženec. Nejlepší období pro naši džapu jsou ranní hodiny. Ve vědomí Krišny vstáváme před 4. hodinou ráno. Vyčistíme si zuby, osprchujeme se, oblekneme se do čistého oblečení a jdeme zpívat neboli odříkávat Mahamantru Hare Krishna. Pokud toto uděláme, tak nám Mahamantra Hare Krishna ovlivní celý den a my budeme úplně v jiných kvalitách, než když budeme zpívat odpoledne nebo večer. Ale, aby zpívání Mahamantry Hare Krishna mělo správný účinek, tak nejdůležitější je pravidelnost. Pokud zrovna začínáme zpívat a nezvládneme hned 16 kol, nevadí. Začneme třeba s 8, 4, 2 nebo 1 kolem. Důležité je pravidelně každý den odspívat ty kola, co jsme si minimálně sami slíbili.
Postupně se to zlepší a my budeme časem schopni zpívat minimálně 16 kol. Pokud ale ani to nedokážeme, tak si aspoň pustíme na YouTube nějaký kirtan či harinám od oddaných a naslouchejme mu. Díky tomu se očistíme a časem budeme moci začít zpívat na džapě každý den. Co nám pomůže více se pohroužit do zpívání Mahamantry Hare Krishna? Abychom se dokázali více pohroužit do zpívání Mahamantry Hare Krishna, ať už na džapě, v kirtanu nebo v harinámu, zvlášť když začínáme, tak existují 3 základní věci, které musíme dělat. První je logicky zpívat pravidelně Mahamantru Hare Krishna na džapě. Druhý je číst pravidelně knihy pojednávající o vědomí Krišny. Nejdůležitější je Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatam a Chaitanya Charitamrita. Všechny od A.C. Bhaktivedanty Svámiho Prabhupády. A třetí je pravidelně naslouchat o vědomí Krišny od pokročilých oddaných, jako je už například už zmíněný Šrila Prabhupáda, jeho žáci nebo jejich žáci. Pokud budeme každý den pravidelně zpívat určitý počet kol, číst určitý čas a naslouchat určitý čas, tak naprosto přirozeně budeme moci zpívat více a více Mahamantru Hare Krishna. To, proč jsou všechny tyto 3 věci důležité, je z toho důvodu, pokud nebudeme zpívat Mahamantru Hare Krishna, nebudeme mít chuť se vzdělávat o tom, proč je dobré zpívat Mahamantru Hare Krishna. Pokud nebudeme číst o Mahamantře Hare Krishna, tak nebudeme mít chuť a nebudeme vědět, jak zpívat Mahamantru Hare Krishna. Pokud nebudeme naslouchat od pokročilých osob, tak nebudeme vědět, jak správně aplikovat poznání a zpívání Mahamantry Hare Krishna. Všechny 3 body, jako je zpívání, čtení a naslouchání, je vzájemně propojené a vzájemně se podporují. Než začneme zpívat své kola na džapě, je důležité se také modlit o milost, abychom mohli zpívat a tímto způsobem sloužit Mahamantře Hare Krishna a nesnažit se ji ovládnout. K tomu slouží tyto modlitby. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine, které znamenají: vzdávám své úctivé poklony Šrý Šrímad A.C. Bhaktivedantovi Svámimu Prabhupádovi, který je velmi drahý Pánu Krišnovi, neboť přijal útočiště u jeho lotosových nohou. Klaním se vám, duchovní mistře, služebníku Sarasvatiho Gosvámiho. Laskavě kážete poselství Pána Chaitanya a osvobozujete západní země, které jsou plné impersonalismu a voidismu. A potom druhá. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhaktavrinda, která znamená: klaním se Shri Krishnovi Chaitanyovi, Prabhuovi Nityanandovi, Shri Advaitovi, Gadadharovi a Shri Vasovi a všem ostatním oddaným. Toto jsou základní modlitby, které se říkají předtím, než jdeme zpívat, protože díky milosti je mnohem jednodušší zpívat Mahamantru Hare Krishna. Zpívat, číst, naslouchat a modlit se jsou nejdůležitější body, jak budeme moci jednoduše zpívat Mahamantru Hare Krishna. Existují ještě další rady a praktiky, jakým způsobem ještě více podpořit a pohroužit se do zpívání Mahamantry Hare Krishna. Ale tyto rady jsou určené pro vážnější osoby a o těch si můžeme říct zase něco v jiném videu. Je tu ještě jeden malý bod, který nám velmi může pomoct ve zpívání Mahamantry Hare Krishna a všeobecně v očištění se. A to je přijímání jenom prasádám. Na to už jsem udělal nedávno video. V popisku videa naleznete odkaz. Dnešní video je určené hlavně pro ty, co začínají teprve zpívat, protože tyto rady jsou základ. Pokud nebudeme mít pevný základ, tak jak chceme potom něco stavět? Během chvíle se nám to zboří. Proto nejdůležitější je vypilovat základ a pak můžeme pokročit dále. Hare Krishna, tak to máme z dnešního videa všechno. Pokud vám něco nedávalo smysl, nebo byste chtěli vysvětlit něco více podrobněji, nebojte se napsat do komentářů. Po případě, pokud se vám video líbilo, budu rád, jak dáte like, nebo ještě lépe kliknete na tlačítko odběr pod videem. A my se uvidíme zase příště. Hare Krishna.